Tak já vás vítám u nového vlogu. Už se nám to teda chýlí ke konci. Teďka jsem si vlastně říkala, že mi zbývají poslední 3 vlogy na natočení, což je úplně šílený, jak ten prosinec rychle utek. Každopádně dneska máme teda pátek, je asi 11 hodin, možná už nějak po 11, no nejsem si jistá. Já teďka vyrážím rychle do města, ještě potřebuju nakoupit nějaký poslední vánoční dárky, jenom prostě nějaký drobnosti, který mám ještě napsaný, že bych chtěla koupit. Takže doufám, že to stihnu rychle, že tam ještě nebude nějak šíleně moc lidí, i když jako poslední pátek před Vánocema tuším, že jako málo lidí asi nebude nikde, ale zkusím to spouknout nějak rychle, protože nepotřebuju toho tolik a nic velkého. Každopádně tohle je můj dnešní outfit, vylovila jsem teďka z postele, protože mám ještě pod postelí, my tam máme trošku úložního prostoru a mám tam oblečení celou dobu, co tady bydlíme. Tak jsem ho tam teď vylovila, aspoň něco jiného, protože už mě nebaví nosit ty 2 svetry pořád dokola. Takže jsem si vzala tady ty světlý džíny. Ty mám z Top Shopu docela starý, určitě znáte. Mám pod tím bílý obyčejný tílko. Přesto tady ten svetřík, ten je taky hrozně starý. Nebo hrozně starý, třeba 3 roky určitě. Ten mám, myslím, taky ze Zary. Přesto jsem si hodila takhle černý sáčko a vezmu si ještě nějaký kabát. Kouknu se, kolik je venku stupňů, jestli to je na čepici. A čálu samozřejmě a vyrazím teda. Jinak teda teď jsem si vzpomněla, že mi několik z vás psalo, jestli bych znova neukázala, jak si vážu tu šálu. Ale je to, holky, teda úplně takovej ten nejvíc klasický způsob vázání podle mě. Já si takhle tu šálu vážu úplně celý život, není to fakt vůbec nic složitýho. Jenom to takhle, jako kdybyste chtěli nějaký super způsoby, tak na Pinterestu určitě najdete toho milion. Ale já si to teda jenom takhle opotočím a tady to šoupnu dovnitř. A je to. Občas to není úplně hezký, tak se s tím musím ještě trošku pohrát, ale nic složitýho. Tak já jenom, že jsem si vzpomněla, že jsem to někomu slíbila, že vám to ukážu ještě jednou. Takže tak. Jinak cítím se dneska 100krát líp než včera, což je asi vidět. Tak jsem hrozně ráda, že mi pomohlo se z toho nějak vyspat a doufám, že jsem to zarazila, že se to nebude nějak rozjíždět. No. Snad. Naštěstí teda docela rychlý a docela v pohodě. Jako těch lidí tam zatím nebylo tolik, ale musím teda sklonit obrovskou poklonu všem prodavačkám, protože teda se všema, se kterýma jsem se setkala dneska, tak byly úplně neuvěřitelně milí, sympatický, profesionální a fakt, holky a kluci, strašně vás obdivuju, že to takhle zvládáte před těma Vánocema, protože věřím, že to musí být úplně šílený. A jako samozřejmě chápu, že záleží, na koho zrovna narazíte, ale spíš mi přišlo, že těm lidem, zákazníkům, jako trochu hrabe a že byly často dost jako zvláštní, nebo že jsem si říkala, že mají ty prodavačky fakt jako svatou trpělivost, takže jste fakt dobrý. Velký obdiv a držím palce, ať to ještě zvládnete těch posledních pár dní, jestli ještě jdete do práce. A teda jako fakt ty lidi, se kterými jsem se potkala dneska, byly úplně úžasný a strašně milí, takže to vždycky člověku udělá hned hezčí den. Každopádně teďka je asi 12 hodin, já dělám tady ještě něco na počítači, ale čekám na Vildu, protože jedeme na takovej vánoční výlet. Jedeme do Poděbrad s Anetkou a Stem. Já nevím, jestli si to pamatujete, ale byli jsme tam loni podle mě někdy v listopadu na snídani. Tak teďka jsme si řekli, že takhle před Vánocem asi uděláme takovej sraz naší cestovatelský party z léta a že se zajdeme na oběd a projdeme se po Poděbradech. Asi si zajdeme i do Nymburka na kafe a tak. Takže se hrozně těším, že budeme mít hezký odpoledne a Vilda by tady teda měl být asi za 3/4 hodinky snad a pak to máme ještě asi 40 minut do těch Poděbrad. Takže jdu ještě využít čas, co mám, vyřídím nějaký věci a pak budu asi v autě stříhat a po cestě zpátky asi taky a možná ještě až přijedeme večer domů. Nebo večer, my asi nepřijedeme nějak moc pozdě, třeba kolem 5.-6. Tak nakonec
nakonec vůbec nejdem do Poděbrad, ale jenom do Nymburka. Teďka jsme pochopili, že jsme se špatně pochopili. A jsme tam za 10 minut, takže už se těším na jídlo. Měla by být nějaká svíčková s něčím. Dobrý den, díky. Já jsem pro vás tamhle místo teda připravený. Prosím vás, vemte mi to. Vzadu mám věci, tak mi vemte. Díky. Tak byli jsme na obědě v Klíčku, je to restaurace jídelna? Jídelna, Klíček, bylo to moc dobrý. Jako je super, že takhle i v malém městě se můžete takhle dobře najíst a teď nic nevidím. No a teďka jdeme na procházku do centra. Jsme ještě nebyli podle mě, na to jsme tady asi po třetí, jsme se jich nebyli projít. Tak už je půl desátý, my jsme teda už několik hodin doma, docela dlouho jsme doma, ale já jsem až teďka zaklapla počítač, protože tím, že jsme byli odpoledne pryč, tak jsem musela dohánět nějaký věci, ale teďka už si jdu udělat nehty, protože mám je úplně v otřesném stavu, čekejte, já vám to ukážu. Jako já jsem na ty nehty docela pes a většinou to nenechávám zajít takhle daleko. Asi víte, že si je dělám docela pravidelně a vždycky je chci mít hezký. A teďka vypadají už fakt dost hrozně, takže se jdu na ně vrhnout. A říkala jsem si, že bych si mohla... mohla udělat nějaký vánoční a asi půjdu do tohohle laku od Sally Hansen v odstínu 610. Ten je takový hezky červený, jakože výrazně, ale není to žádná přehnaná svítivá červená, prostě taková decentní. No a pustíme si k tomu vánoční film. My jsme začali koukat, ale jenom při večeři viděli jsme asi 5 minut, pak jsme to zase vypli. A řekli jsme si, že to teďka teda dokoukáme, já si rychle udělám ty nehty a pak půjdem spát. Ale ještě bychom mohli za to dát ty lampičky na ty stolečky. Já ještě peru. Jo, a pereme asi čtvrtou pračku, třetí pračku. A zatím teda pračka super, takže jsme spokojení. Mimochodem teda mít tohleto v lednici je docela challenge. Protože to je všechno strašně dobrý. Takže mi to tady nespadne. Už jsem měla dneska arašídovou kostičku a už tam máme poslední dvě, takže ty si musíme šetřit. Tak si dám... Já musím tady čokoládovou kuličku.
Já jsi to viděla. Je asi 1:45 ráno. My čekáme na pana z rohlíku, který měl přijet mezi 7:00 a 8:00. Ale nezlobíme se na něj, protože jestli nestíhá o tolik hodin, tak to musí být úplně šílený. A no, tak doufáme, že dorazí. Snad jo, volal, že přijede po půlnoci, tak čekáme každou chvíli, že by tady mohl být. Jo, ono už je půl. Po jedny. No, každopádně bych ukončila dnešní vlog a vůbec nevím, co v něm bude, protože já vždycky teďka, jak už natáčím dlouho, tak si neuvědomuju, co jsem vám vlastně jako natáčela a co jsem nenatáčela a nevím, vždycky doufám jenom, že z toho vyleze něco jakž normálního. Takže teďka jenom počkáme, jestli pan přijede a půjdeme spát. A jestli ne, tak to budou mít teda problém. Protože zažijou hladovou marketku. To teda... Keca. Si v rohlíku nepřijde. Ale abychom vás trošku natýzovali, co vás ještě čeká do konce vlogmas. Co vás čeká? Tak, budeme dělat vánoční úklid. Zítra asi. Neuvěřitelný. Budu balit vánoční dárky. No, bude to ještě extrémně zajímavý prostě. Už to blíží. Ne, bude to vánoční, jsem chtěla říct. Už se blíží Vánoce. Tak možná ukončíme. Tak páper to. Budeme se na vás moc těšit zase zítra, ale ono mi to v těch brýlích dělá nějaký divný. Už můžou přijet. Tak. Cože? Já už musím zavřít oči. Tak jo, budeme se na vás těšit zase zítra, pozítří. A do té doby se mějte moc krásně. A uvidíme se po písničce. To je dobrý, to se jak odlepšuješ jak v rádiu. Odfajfkni to. Tak jo, tak pa. Čau.